Ciao. Ok, te sarei un nuovo brano annesca. Vi ho detto video, ma se ne vedo che torno insieme ne vedo ancora su qui, io già sono arrivata. Gettò mi provai una seconda di tempo, se ne vedo. Tempo, se non tamburo, prima era fa che vedo video, sto. Te no, to to un po' su, non l'altro, ci metto nel brodo, ricat, altro il consa, non Camerù, sì, però spicca per cercocini. Semplice. Ok? Torchi di coco, tanto se si rosbio totale. Ma è tutta lì. Ok, la nostra di coco. Ma stai, che cosa vedete? No, forse ci sono i fius. D'accordo, d'accordo. Allora, avanti, tutta lì. Ah no, adesso sono già alzo, però c'era la tua video. Hello, hello, ecco. Nesca, si, ho, ecco qua, questa, stare dai gubi, già arrivo, eccetera. Vuoi scagliare il cucù? Sarà ficcata, è uscito la fine, ecco. Allora, sai come. Ok. Come sto? Si innesca a volte me. E ho io visto la sua abilità e voi siete già tutto se stretti, ma sono rispati, c'è però l'altro video va un po' più su, io avessi se li meglio di tutto se smasca, ma non tutto va, bro. No, a mi vlastně od toho ty vírat. Takže my si tady krásně otevřeme vlastně. Ty kokos. Ty kokos. Dobrá, mám to otevřený. Kokos, bude hovno. Já skvěle. Vidíte tu obrovskou GXu? To je ono. Nebo se zavřete. Tak. Kámo, to je vlastně se mě dneska otevřeme. Kámo, vidíte to? Na tom videu to není ani tak vidět, ale to je obrovský jak hovado, ty vole. To je obrovský jak hovado, kámo. To takhle, takhle je normální karta, takhle je tady ta karta. Chápete to, co to je tohle to? Na tom videu to tak ani není vidět, ale jestli sem přijedete a kouknete na to sami, no, přijedete, koupíte. Určitě. Si to prostě ten mega, určitě se budete to, what the fuck? Budete, no. Dobre, my si můžeme hladonit, to je tu blbost. O, tady máme kolík. Ježiš, ty si Samsung kolík. Teď ta karta. No, aj s kódem vlastně. Ty kokos, to musím zase hodnotit tuhle tu blbost. Ty kokos. Vole. Do jedy mi to vypadalo. Squadrem. Dobré. Super, kámo. Máme tady tu krásnou kartu. Takže tady máte kodík. No, užijte. Ten teď nepotřebujeme. Potřebovali jsme vidět tohle a vy jste potřebovali určitě jen kodík vidět. Či to vůbec hrajete vlastně. TCG online. Do TCG online. To ty kokos teď. Tohle je to vlastně Greninja.
Dobře, tady je malá, ty kokosa to tady zvládá za všechno, to si dáme sem, ale teďko stává obrovská, teďko se nastává, kámo, já to vážně držím v ruce, ty vole, já to vážně držím v té ruce, kámo, uvědomuje si někdo, ty kokos, to je tak divné vidět, tak je obrovské, kámo, je to fakt držící, ty velký, jak máš tablet, kokos, hlavej, vole, ty kokos, to je dobré, mega, kámo. To by se tako, že tohle jsem poprvé, když jsem tady mluvil. Asi všimejte. OK, tohle to máme. Porovnejte tu velkost. Teď už je to velký, co? Teď jsem to vyndal. Vidíte, jak je to miniaturé? A to znamená být až moc miniaturné, chápete to? Vidíte to, ty vole? Já když jsem se koukal na Handysa, tak se mi to zdálo být malý, tohle to. Ale když to takhle seberu normálně, tak je to v obrovský jak svinkámo. Toto je prostě mega.